Dobrý večer, vítejte u webináře s krásným datem 22.2.2022. I dnes se rádi zaměříme na předškolní a prvostupňové vzdělávání. Představíme interaktivní metodickou příručku, která poskytuje náměty na rozvoj digitální kompetence. U dnešního webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, vítám lektorky Martinu Maninovou, Hanu Kuciánovou a Hanu Havlínovou. Dobrý večer. Vy nám představíte interaktivní unikátní příručku, která vznikla díky vám, vaší práci a také spolupráci s metodickými kabinety projektu SIPO. Příručka se zabývá rozvojem digitální kompetence a právě náměty pro pedagogy předškolního vzdělávání a pedagogy, kteří učí na prvním stupni základních škol. Martina Meninová, mohla by nám něco prozradit více ze zákulisí vzniku právě té příručky, jak dlouho jste na ní pracovali a třeba jaké osobnosti kromě vás se na ní podílely? Tak začali jsme pracovat minulé jaro, to znamená v roce 2021, a v podstatě ta příručka byla na podzim hotová po té obsahové stránce a dolaďovaly se potom formality. No a spolupracovalo na nás na ní 8 celkem a byly tam mezi námi jsou kolegyně z mateřské školy, z prvního stupně základní školy, z pedagogické fakulty a garantky předškolního a prvostupňového vzdělávání Národního pedagogického institutu České republiky. Mm-hmm. A děkuji. Jako jedno je, že vlastně jsme se ještě fyzicky nepotkali, takže si zvyšujeme digitální kompetenci, protože pracujeme tedy pouze online. Tedy i k něčemu dobrému je ta karanténa, ostatně, ale to víme i my všichni. Děkuji vám i za to. Zeptám se, v čem vlastně tkví inovativnost té příručky, nebo kde jsou její nejsilnější stránky, co je na ní tak zajímavé? Tak metodická příručka je unikátní určitě tím, že je interaktivní a je vytvořena v myšlenkové mapě. Bez složitého překlikávání nebo pročítání mnoha stránek textu se v této příručce lehce každý zorientuje a najde si, co ho zrovna zajímá nebo co zrovna potřebuje. K tomu přispívají potom i přímé odkazy na materiály nebo webové stránky a krátké anotace s náhledovým obrázkem, které vystihují podstatu materiálu. No a největší přínos vidím v tom, že ušetří obrovské množství času, které obvykle strávíme jenom tím, že vyhledáváme na internetu vhodný a kvalitní materiál, což se nám kolikrát ani nepodaří. No a zde jsou na jednom místě shromážděné typy na materiály, které byly ověřeny v praxi a patří právě k těm kvalitním. My se ve vaší prezentaci dozvíme více. Ještě předtím bych se zeptala Hany Havlínové, jakým způsobem budete příručku šířit mezi pedagogy. Ostatně dneska je příležitost ideální. Pedagogů předškolního vzdělávání a toho prvostupňového vzdělávání je i dnes zde několik stovek, ale jaké jsou další nástroje a metody? Tak my už jsme s tím představováním vlastně začali, protože v průběhu února proběhly 2 krajské workshopy a do poloviny května máme plánované další 4, kde se vlastně v mnohem delším čase věnujeme té příručce podrobněji. Máme tam mnohem větší možnost kolegyním a kolegům odpovědět na dotazy. No a určitě v nějakém z budoucích newsletterů Národního pedagogického institutu bude odkaz na tuto příručku. Newslettery jdou do všech škol, takže doufáme, že se tím dostane k co největšímu množství uživatelů. I já v to budu doufat. Děkuji velmi za vaši práci, ať se daří vám osobně i metodickým kabinetům projektu SIPO. Poprosím vás o nasdílení prezentace a přeji, ať příručka je hojně využívána a ať se vám pedagogům líbí. Děkuji za pozornost a krásný zbytek února, hezký večer především. Tak ještě jednou dobrý večer všem. Nejprve si asi řekneme, co nás v té následující necelé hodince čeká. A než se do toho pustíme, tak jenom taková vlastně malá připomínka. Můžete své dotazy průběžně psát do chatu a my se na konci na ně určitě pokusíme na všechny odpovědět. Nejprve se budeme věnovat výchozím dokumentům, ze kterých jsme vlastně vycházeli, když jsme tu příručku společně s kolegyněmi tvořili.
Potom vás kolegyně Martina Maněnová seznámí s filozofií příručky, proč vlastně vznikla. No a také s orientací, protože jak už bylo řečeno, jedná se o trošičku netradiční příručku, není v klasickém wordovském dokumentu. No a na konci největší část si vezme slovo kolegyně Hanka Kuciánová, která vás seznámí s podrobnějším popisem jednotlivých činností, náměty, jak se dobře orientovat a jak a proč jsme vlastně k sobě přiřadili. Tak jestli můžu poprosit Martinu o první slide, tak se pustíme do těch výchozích dokumentů. Kolegy ze základní školy a kolegyně určitě nepřekvapí, že tím nejzákladnějším dokumentem byl rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání, respektive jeho verze z ledna 2021, která přinesla novou informatiku, ale zároveň kromě tedy nové informatiky také zavedla digitální kompetenci mezi klíčové kompetence. V tuto chvíli je tento rámcový vzdělávací program v náběhovém období a vlastně povinnost pro všechny ročníky prvního stupně, aby začali podle tohoto rámcového programu učit, je od 1. září 2023, což se v podstatě mílovými kroky blíží. No a my jsme si s kolegyněmi říkali, že vlastně k informatice vzniklo velmi mnoho podpůrných materiálů i nějaké učebnice a že by bylo dobré, aby tady byla nějakým způsobem podpořena i digitální kompetence, protože ta by se měla propsat vlastně do všech nebo téměř do všech oborů a potom ideálně samozřejmě do výuky. Hodně informací k tomu můžete najít na webové stránce revize.edu.cz, kde je to velmi podrobné, ale my jsme mnoho z toho také používali. Poprosím Martinu, jestli by pustila další slide, jenom abychom viděli, jak vlastně ta digitální kompetence vypadá v tom rámcovém vzdělávacím programu. A vidíte, že tam je vlastně 6 takových odrážek, 6 výstupů, které pro nás na prvním stupni mohou působit velmi složitě a komplikovaně, protože se jedná o výstupy, ke kterým směřujeme na konci 9. ročníku. A my jsme si vlastně pro tu naši práci to zjednodušili, bude o tom ještě mluvit Martina. Každá z těch odrážek se dá vlastně pojmenovat souslovím. Jedná se o ovládání technologií, o práci s daty, vytváření nějakého digitálního obsahu, také využívání technologií, jejich význam v běžném životě. No a určitě tou nejdůležitější částí, o které se teď velmi mluví, je bezpečnost při jejich používání. Kolegyně a kolegy, i když teď mě napadlo, že nevím, jestli jsou kolegové v mateřských školách, určitě teď napadlo, co to má společného právě s nimi, proč je tedy příručka určena i pro mateřské školy, když tím výchozím dokumentem je tedy rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání. Je pravda, že tedy digitální kompetence se do vašeho rámcového vzdělávacího programu zatím nepropsala. A tím vás nechci strašit, ale protože všichni víme, že digitální technologie jsou všude kolem nás, tak je velmi pravděpodobné, že tedy děti, které teď chodí do mateřské školy, se s nimi budou ve svém životě běžně setkávat a vlastně se už setkávají. A všechny činnosti, které vy s dětmi běžně děláte, tak směřují k jejich celkovému rozvoji, k podpoře vlastně všeho a směřování ke všem kompetencím, budování budoucím kompetencí, takže by bylo dobré nevyhnout se ani té kompetenci digitální. A určitě o tom bude potom Martina s Hankou mluvit, že se jedná i o činnosti, které sice vypadají, že vlastně s těmi digitálními technologiemi neúplně tak nesouvisí, ale de facto k rozvoji digitální kompetence velmi směřují. Jestli můžu poprosit o překliknutí, druhým dokumentem je materiál, to je metodický materiál, který vznikl v projektu Podpora práce učitelů,
Je to digitální gramotnost v uzlových bodech vzdělávání. Je to metodický podpůrný materiál. Ten na rozdíl od tedy předchozího rámcového vzdělávacího programu není závazný, ale přináší vlastně, řekněme, opravdu velmi podrobně popsané cíle, ke kterým děti a žáci v jednotlivých uzlových bodech mohou směřovat, a tak se může stát docela dobrým materiálem při podpoře, při plánování výuky. V podstatě se může jednat i o takovou, řekněme, mapu učebního pokroku, dala by se tak používat. Ten materiál, protože vy dostanete tu prezentaci, tak v ní jsou vlastně prokliky přímo na ty materiály, takže si bez problému budete moc prostudovat, podívat se. A ten materiál je vlastně zpracován v takových liniích, jestli můžu, Martino, poprosit na další slide, abychom viděli. My tady máme úsek pouze předškolní období a třetí a pátý ročník, ale je zpracován i pro sedmý a devátý ročník, takže mohou využít samozřejmě i kolegové na druhém stupni. A je vlastně zpracován v takovém kontinu. Tady máme ukázku z oblasti dodržování právních norem v digitálním prostředí a etika. Takhle, když to vlastně řekneme, tak nás může napadnout, že to je velmi náročná záležitost, co s tím my budeme vlastně dělat v předškolním vzdělávání a na prvním stupni. Ale když se podíváte podrobně, tak vidíte, že se vlastně jedná o to, co běžně s dětmi děláte. Dodržování pravidel her, férová hra, základní představa o pravidlech chování a společenských normách. Na prvním stupni už je to nějaké dodržování pravidel třeba při práci s digitálními technologiemi ve škole, s tablety. No a později vlastně v pátém ročníku už se postupně dostaneme k tomu, že žáci odlišují vlastní a cizí obsah, uvádění zdrojů, no a samozřejmě i dodržování slušného chování v digitálním světě. Tohle vlastně všechno, tyhle ty dva dokumenty, byly ty výchozí, se kterými jsme pracovali, a kolegyně vám ukáží, jak vlastně jsou tam zapracovány, takže pokud vy je nebudete chtít dopodrobna studovat a vlastně se jimi zabývat, tak je najdete v podstatě shrnuté v té naší příručce, kterou vám dnes představujeme. Takže přebírám štafetu od Hanky a chtěla bych vás alespoň stručně seznámit s tím, proč vlastně, s jakým cílem jsme tu příručku vytvořili. V posledních několika letech vzniklo velké množství materiálu a když jsme uvažovali o tom, jak přispět k tomu, aby třeba ta digitální kompetence pro vás byla přístupnější, abyste se jí nebáli, abyste dokonce si ji zamilovali, tak jsme si říkali, že ty materiály vlastně jsou unikátní, ale ten čas, který zabere jejich vyhledávání, jejich prohlížení, je poměrně značný a nejsou provázány na dokumenty, na rámcový vzdělávací program a na očekávané výstupy v uzlových bodech. Takže vlastně cílem bylo ty materiály projít, vlastně jakoby v uvozovkách recenzovat, doporučit a vzájemně propojit a hlavně propojit to s těmi očekávanými výstupy učení. Tady bych chtěla zdůraznit to, že vlastně všechny materiály, které vám budou představeny, tak jsme prošli, a ne, že by jedna procházela jen jeden, ale v podstatě všechny jsme prošli všechny materiály. No a snažili jsme se je nějakým způsobem přehledně uspořádat a právě asi to nejpřehlednější byla ta forma té myšlenkové mapy. Současně se nám zdálo, že vlastně díky tomu formálnímu uspořádání do té mapy, tak to bude pro vás dostupné, protože vy běžně s myšlenkovými mapami pracujete. No a v neposlední řadě určitě víte, že máte nějaký
úžasný odkaz a ten úžasný odkaz, když za rok se k němu chcete dostat, tak prostě nefunguje. Takže když bychom měli nějakou pouze PDF-kovou verzi, tak nemůžeme tu průběžně aktualizovat, nebo je to poměrně obtížné, ale v té myšlenkové mapě vlastně odstraníme nebo změníme odkaz. Takže v podstatě ta myšlenková mapa by měla být neustále aktuální. No a zpočátku tedy vypadala ta prvotní myšlenková mapa tak, že jsme těch 6 částí digitální kompetence chtěli uspořádat do mapy a vlastně ke každé potom navázat jednak ty výstupy z rámcového vzdělávacího programu a jednak tedy ty výstupy učení v uzlových bodech vzdělávání. No ale když jsme to vytvořili, nebylo by to přehledné, bylo by to odstrašující, protože by to byla obrovská mapa, takže jsme se rozhodli, že vlastně zpracujeme každou větev samostatně. Takže ta myšlenková mapa nás také, k té myšlenkové mapě nás přivedlo nejen to uspořádání, nejen to, že bychom chtěli mít ten obsah stále aktuální, ale také to, že jsou tam vidět vzájemné vazby a že tedy je to interaktivní a tím si vlastně všichni zvyšujeme tu digitální kompetenci nebo digitální gramotnost. No a zdá se nám, že to ovládání a orientace je jednoduché a přehledné. A abych nepovídala dlouho, tak se podíváme, jak vlastně vypadá taková ta první větev. Já vám možná pro ilustraci ukážu, co bylo prvotní a právě tady jsme v této fázi jsme říkali tohle ne, to by vás odradilo, takže jsme to právě rozdělili na jednotlivé větve a začali jsme právě tou bezpečností, protože z těch 6 částí se nám zdá jako nejaktuálnější a také nám z toho vyšla vlastně největší mapa, protože jsme pozbírali nejvíce námětů. Když se vlastně přihlásíte orgpet.com na tuto adresu a dostanete se tady do prostředí vlastně této aplikace, a to ovládání té mapy je velice jednoduché, když se podíváte na rozložení jednotlivých jako nadpisů a trošku podrobněji zaostříte, protože mě to ze začátku dělalo problém, tak třeba ty buňky, kde je nějaký stín, tak když na ně rozkliknete, tak skrývají určitý obsah. Když si tu buňku rozkliknete, já to přiblížím, a když byste měli nastudovaný rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání a digitální kompetenci, tak tady je přesně to znění té digitální kompetence. To je vlastně určující. A když se podíváte dále, tak vlastně ty jednotlivé větve se váží k jednotlivým uzlovým bodům vzdělávání. Takže snažili jsme se to i barevně odlišit a když zase tady mám třeba mateřskou školu a zase rozkliknu a tady už se dostávám do dalšího dokumentu, do metodického materiálu, digitální gramotnost v uzlových bodech vzdělávání. Takže tady už je vlastně ta část z toho následujícího dokumentu. A vy můžete vlastně takto rozklikávat všechny buňky. Tady vlastně z těch buněk jedna jediná nemá stín a když na ní kliknete, tak vůbec nic se nestane, protože tam není nic kováno. A zase můžeme tady tím šipkou buňku vlastně uzavřít. Postupně tedy si můžete rozklikat i další buňky a tady k těm, které představují jednotlivé činnosti. A tady bych řekla, že to může být takový
tahák pro vás, protože ty činnosti se mohou objevit ve vašem školním vzdělávacím programu. A potom vlastně ta poslední část jsou už konkrétní náměty. Takže tady vlastně dochází k té gradaci a vycházíme z dokumentů a potom činnosti a jednotlivé náměty. Pokud, když byste chtěli, teď některé buňky zůstávají otevřené, některé uzavřené, tak když si dám CTRL A zkratku, tak vlastně se mi označí všechno a buď mohu všechno zavřít nebo otevřít. Takže teď se mi otevřely všechny buňky, což ale není úplně přehledné, ale třeba dá se z této mapy se dá udělat plakát, to znamená lze to převést do PDFka a tam určitě je vhodné mít všechny buňky otevřené. A nebo znovu označím a buňky uzavřu. Když se dostanete na tu mapu, tak můžete vlastně buď kolečkem myši nebo kurzorem můžete přibližovat, oddalovat, můžete si najít to, co vás zajímá, přiblížíte a rozkliknete a máte to daleko lépe čitelnější. Když se podíváte na ty jednotlivé buňky, tak vlastně veškeré ty činnosti jsou růžovou barvou. Ještě je rozlišeno, že dítě, to znamená, že to je pro předškolní vzdělávání a žák o tom pro základní vzdělávání. No a když bychom se podívali ještě třeba na větev, kde máme nějaké náměty, takže tady třeba je ta část, kde těch námětů je poměrně hodně. Proč jsou tady? Tady na té úvodní stránce jsou vlastně pouze názvy a v závorce potom je typ nebo formát toho námětu. No, takže vidíte, že tu máme nějaké aktivity, které jsou online. Někde je odkaz na webové stránky, tady je třeba PDF dokument, tady dokonce je vlastně odkaz na knihu nebo výukové video. Takže na první stránce vidíte, na první pohled vidíte, jaký formát toho materiálu je. A můžete vlastně procházet ty stránky a tady vidíte, tedy je odkaz. Takže když na to kliknete, tak se dostáváte přímo na ten námět. Je tady i podrobněji uvedený formát, že teda videa ano, ale je to dokonce 28 videí a je tady stručná anotace. A nevím jak vy, ale já se někdy odkazem dostanu úplně někam jinam, než potřebuju. Takže abyste věděli, kam se máte dostat, tak je tu i vlastně náhled na tu první stranu. To se zmenším. A takhle můžete procházet vlastně všechny ty stránky, anebo si kliknete na ten puntík, který tady je to dost nepřehledné, protože jich je hodně, ale když bych jich bylo méně, tak můžete kliknout přímo jen na ten puntík. To je takové to základní ovládání, to znamená, že vy vidíte vlastně rozbalený ten námět a dostáváte se přímo na konkrétní stranu. Tady vidíte, že to je článek online, takže kliknu a dostanu se na příslušný článek. Takže to je vlastně takový úvod do ovládání toho Orgpedu, ale proto, aby ta příručka tedy byla opravdu jako ve správném formátu a abyste třeba mohli si v ní i částečně listovat, tak je ještě na stránkách
projektu SIPO pod metodickými kabinety a pod tím naším kabinetem je taková zestručnělá verze té příručky a hned vám ji ukážu. Znamená, že tady to je dokument, který si můžete vytisknout a se stručným obsahem a tady vlastně je tu i návod, jak pracovat s OrgPedem a jsou tu zpracovány první tři větve té digitální kompetence a vidíte tady ten takový základ té příručky. Nejsou v té, tady v té PDF verzi nejsou ty konkrétní náměty. Ale tam se dostanete velice jednoduše, protože je tady QR code a odkaz. Takže můžete použít jedno nebo druhé a vlastně dostáváte se tady přímo na ty stránky OrgPedu. My jsme zatím vytvořili první tři větve a zpracovali do námětů a vlastně v budoucnu předpokládám, že do léta na podzim, září, že bude hotová vlastně celá ta, nebo rozpracovaná celá ta digitální kompetence pro to předškolní a prvostupňové vzdělávání, to znamená, že bude k dispozici všech šest větví. Takže to je takové stručné seznámení s tou příručkou a já teď jakoby spíš s orientací v té příručce a já teď plynule přejdu na podrobnější seznámení a já budu seznamovat tedy tu část, která se týká předškolního vzdělávání a jak už Hanka Havlínová říkala, tak nevíme, zatím se neupravoval rámcový vzdělávací program pro předškolní vzdělávání, nicméně ta digitální kompetence, digitální gramotnost se skloňuje i v mateřských školách a proto jsme říkali, že i pro to předškolní vzdělávání vlastně je dobré to zpracovat. Možná si řeknete, že právě ta bezpečnost je taková trošku vzdálenější pro děti v mateřské škole, ale jsou zde aktivity, které podle mého názoru běžně děláte a ani si neuvědomujete, že rozvíjíte digitální kompetenci těch dětí. A je to hned ta první, to znamená, tady je to to, co se čeká v tom uzlovém bodě, to znamená v tom na konci předškolního vzdělávání. Já tady musím podotknout, že mám radost, že ten uzlový bod, první uzlový bod je právě to předškolní vzdělávání. Takže toto je z té metodické příručky a tady máme už konkrétní vlastně činnosti, co vlastně lze s těmi dětmi dělat. A tady bych řekla, že je to přesně to, co děláte. Pracujete s dětmi tímto stylem, aniž si uvědomujete, že vlastně podporujete tu digitální kompetenci. No a konkrétně třeba pravidla her a činností, pravidla ve třídě, no, pravidla chování v běžných situacích. To děti se běžně učí v různých aktivitách. A tady jsou konkrétní náměty, kdy vlastně se týká, jsou to tři články. Když kliknu na ten první námět, a vy si vlastně můžete přejít přímo na tu stránku. Tak to, jak se mi to zadařilo. A tady si můžete vlastně přečíst článek, který se netýká pouze té digitální kompetence, ale v podstatě se týká nastolení nebo ta tvorba pravidel v mateřských školách obecně. Já se vrátím do té příručky.
Obdobně potom i další článek se týká pravidel a jedná se tedy konkrétně o popis projektu, který byl zaměřený na bezpečnost. No a i třetí námět je článek na portálu vlastně Národního pedagogického institutu RVP.cz a tady už jsou vlastně konkrétní náměty na aktivity a na vlastně na vytváření originálních společenských her. A vidíte, že tady vlastně ani v jednom námětu a ani tady v té činnosti nefiguruje žádné technické zařízení. Podíváme se ještě na další větev, což je tedy bezpečnost v mateřské škole. A tady to dítě by mělo se chovat přiměřeně bezpečně v běžných situacích a získávat povědomí o digitálním světě. Zase jsou zde jednotlivé činnosti. Tady vidíte, že už jsou nějaké ty ty technologie. A když se podíváme do námětů, tak tady už jsou náměty pestřejší. Vidíte, že tady je třeba projekt online kotě, kdy jsou tu aktivity na bezpečné chování a jsou to vlastně krátká potom i videjka na této stránce, která jsou určena i těm nejmenším, jak se můžete v anotaci dočíst. A dále já bych asi vzhledem k času se dostala k projektu TIO, který byl vytvořen v rámci toho projektu Podpora práce učitelů a TIO vlastně tvoří 7 námětů a jsou podrobně metodicky zpracovány, kde vidíte třeba TIO a mobil, TIO a reklama, takže je k tomu metodická podpora a jsou k tomu i materiály pro vytištění, materiály pro diskuzi, pro žáky, pro děti, protože TIO má přesah teda i na první stupeň. A ještě bych upozornila na tento formát, to znamená, je to dokument a je to z e-publikace 29 námětů pro rozvoj čtenářské, matematické a digitální kompetence. Je to zase z projektu Podpora práce učitelů a tady konkrétně tedy je kuřátko Čiky. Takto vypadají ty karty jednotlivých námětů a zase vidíte rozvíjené kompetence, vzdělávací oblast a vidíte zde i reflexy z praxe, protože všech těch 29 námětů bylo vlastně realizováno v pedagogické praxi a určitým způsobem reflektováno. A jsou zde zase další potom na odkaze jsou další materiály k vytištění, k tomu, abyste mohli použít vlastně tu aktivitu a realizovat ve školce. A potom poslední, co bych mohla doporučit, jsou Leporela, kde vlastně chlapec a dívka dělají různé neplechy a dostávají se do nepříjemných situací s technologiemi a tady switch je vlastně zachrání, pomůže jim, dostane je z té nepříjemné situace. Takže tady to jsou náměty pro tu část mateřské školy a teď předám slovo kolegyni Hance Kuciánové, která se ujme představení té části, která se týká prvního stupně. Podíváme se na první období na základní škole chování k digitálním zařízením, kdy vlastně žák by měl
před zahájením práce s digitálními technologiemi si připravit svoje pracovní místo, stejně tak, jako se podílí na pravidlech, společných pravidlech chování ve třídě, tak toto je vlastně úplně stejné, že si vytváří společná pravidla chování při práci s počítačem, tabletem, mobilem a tak dále. Je to velmi důležité to nastavit už u těch malých dětí, protože potom nevznikají zbytečné komplikace s tím, když se ta pravidla nenastaví. No a další je to, že zachází zodpovědně s digitálními zařízeními. Když se podíváme na náměty, máme tady dva. První velice zajímavý článek, 10 typů, jak naučit žáky být digitálními minimalisty. Je to velice zajímavě napsaný článek, kdy vlastně jde o to, jak používat ty digitální technologie účelně. Dalším typem je Vanda a Eda v online světě, kdy vlastně NÚKIB, což je Národní ústav pro kybernetickou bezpečnost, vytvořil spousta materiálů a jedním z nich je právě tady ta PDF-ková verze metodických karet, kterých je asi 20, kdy vlastně dvojčata Vanda a Eda se učí pracovat s digitálními technologiemi a objevují úskalí internetu, zaslání fotky někomu dalšímu. Patří to určitě k zajímavému námětu a materiálu. Co se týká pravidel při práci, je tu stejně důležité nastavení těch pravidel, společných pravidel při práci s digitálními zařízeními, že jak by měl uvést příklad přínosu i nebezpečí při práci s digitálními technologiemi a je důležité už se bavit i o tom, jak to vypadá potom na internetu. Co se týká námětů, máme tu digitální stopa, což je velice hezký počin jednoty školských informatiků, velice hezké pracovní listy pro žáky, metodické materiály pro učitele, ale také pro rodiče, když byste se s nimi chtěli podělit. Několik z těch materiálů jsem osobně ověřila a jsou opravdu velice dobře zpracované. Potom tu máme další materiál, který se týká vyhledávání a klíčových slov, zase jednota školských informatiků, ve stejné podobě, velice hezky zpracované. Tak podíváme-li se na větev hygiena při práci, tam je to stejné, jako když učíme prvňáčky psát, když děti pracují s digitálními zařízeními, je dobré, aby správně drželi tělo, měli by si zacvičit po dokončení práce, protáhnout se, udělat nějaké relaxační cviky a také bychom měli omezit nebo hlídat čas při práci s digitálními technologiemi. Co se týká námětů, jsou tu hezká videa, jak správně sedět u počítače, článek na RVPZV, který nám objasňuje, proč se mají učitelé věnovat právě osvojování těch návyků a čím se to liší od právě běžného psaní. A jedna z knížek Switch z říše za monitorem, tato se zabývá herními závisláky, kde končí zábava a kde už začíná potom závislost. Tak podíváme-li se do druhého období, čtvrtá, pátá třída, bezpečnost a ochrana zdraví při práci s digitálními technologiemi, tak vidíte, že těch námětů nebo toho, co by měl žák zvládnout, je tu hodně. Já snad zmíním to, že se vhodně žák zapojí do elektronické komunikace, dokáže ji udržet, ale také ji včas ukončit. Velice důležitou dovedností je odmítnout nepříjemnou nebo rizikovou komunikaci v digitálním světě. Pak jich je tu další řada,
kterou určitě potom probereme nebo můžeme probrat na workshopech. Tak co se týká námětu, vidíte, že to je velmi obsáhlé. Takže se podíváme, tady jsou třeba odkazy na videa Edu Česká televize, to jistě nemusím představovat. Učitelka, tu také nemusím jistě představovat, protože s tou máme zkušenost všichni vzhledem k distanční výuce, kterou jsme absolvovali. Tak, Národní centrum pro bezpečnější internet, to je zajímavá webová stránka, která radí školám, jak nastavit bezpečné IT prostředí. Opět z dílny Národního ústavu pro kybernetickou bezpečnost, 18 stran PDF-ka, interaktivní vzdělávací aktivity a metodika, zpracovaná právě k bezpečnosti na internetu. Tak, ze stejné dílny velice zajímavá online aktivita, je opravdu velmi prožitková, doporučuji určitě pro tu čtvrtou, pátou třídu, velice hezky zpracovaná aktivita k bezpečnosti, k tématu digitální stopy a rozpoznávání rizikového chování. Další, kdo se zapojuje, je O2 Chytrá škola, to je vlastně nadace O2, která se zabývá také vzděláváním dětí a z jejich pera vznikl e-book, který je výběrem toho nejdůležitějšího z oblasti internetové bezpečnosti. Je to také velice zajímavě zpracovaný materiál. A ze stejného pera vzešla další odkaz na článek, jak mluvit o online bezpečí. Tak dalším aktérem možná znáte stránky Kraje pro bezpečný internet, kde je hodně těch návodných a vzdělávacích videí. Tady to je další vlastně z jejich dílny. Video, které se zabývá kybergroomingem. Tak, video z dílny ČT Edu, jak na internet, a tentokrát se zabývá digitální stopou. Tak, další video ze stejné dílny. Falešné profily. Vidíte, že se to všechno zabývá vlastně věcmi, s kterými děti potom přijdou do styku. Tak, z projektu Nadace člověka v tísni ve spolupráci s O2 Chytrá škola vznikl materiál v digitálním světě, kdy vlastně jsou tam, je tam PDF metodika, pracovní listy a webová stránka. Zajímavý materiál, doporučuji ho také si prohlédnout. Tady máme další switch z Říše za monitorem, který se zabývá riziky digitálního světa. Tak, další kniha, Virová pohroma ze stejné dílny a samozřejmě vydavatel Fraus nemůže být pozadu a má také, nebo mohu zmínit další knihu, která je z řady Čti plus. A tady to je kniha, která se jmenuje Připoj se. Tak, kolegyně mluvila o výstupu projektu podpora PPUč. Je to vlastně jedna z karet učební aktivity tohoto projektu, vlastně úplně stejně členěná, jako už tady ukazovala kolegyně Martina, a týká se přihlášky do kroužků, kde se rozvíjí ta digitální gramotnost. Tak vidíte, že těch námětů je tady v té sekci hodně. Tak, podíváme-li se na autorská práva,
je důležité minimálně od začátku, abychom byli my vzorem, abychom vždy, když používáme nějaký materiál, citovali zdroje, protože díky tomu se děti pak učí, že je to důležité, aby využívali digitální zdroje a aby vždy uvedli zdroj, kde získali informace. Děti by měly rozlišit volné zdroje i zdroje podléhající autorským právům. V tomto by měly také vhodnou formou z informace zaznamenat a měly by si tvořit vlastně i svoje vlastní portfolio. Co se týká námětů, zase tu máme videa z dílny ČT Edu, které se týká problematiky autorských práv. Totéž připravila i O2 chytrá škola. Tady to je třeba materiál, který se dá vytisknout, protože je ve formátu PDF a velice dobře se s ním pracuje, je přehledný. Tak další z Leporel, Switch z říše za monitorem. Tentokrát se věnuje tématu počítačoví piráti. A internetoví piráti, tím se věnuje zase nakladatelství Fraus. Další video, jak vytvořit film na základě otevřených zdrojů, zajímavě zase zpracované téma. Tak podíváme-li se na větev etiketa online, zase děti by měly rozlišit na příkladu jednání v souladu s pravidly, ale také příklad, kdy porušují pravidla, nebo kdy mohou být porušována pravidla, měly by rozlišit zase na příkladech, co je reálné a co je digitální, zejména tedy reálná identita a digitální identita. Podíváme-li se na náměty. V digitálním světě slušně a zodpovědně opět z dílny jednoty školských informatiků, PDF formáty pro učitele, žáky i rodiče, videa ČT Edu, které se zabývají internetem a komunikací v digitálním světě. Tak zase jednota školských informatiků, odhalit záměr, velice zajímavá aktivita. PEXESO, které nám připravil Národní ústav pro kybernetickou bezpečnost pro děti. Řada z knih Switch z říše za monitorem, tentokrát se věnuje focení. Tak ovce.sk je hezké video, vtipné, kdy vlastně děti se poučí, co se může stát, když se sdílí fotografie. Tak a poslední námět je z dílny ČT Edu, jak na internet, mailová etiketa, zase formát je video. Tak a poslední část. Máme zabezpečení a nevhodný obsah. Podíváme-li se do toho, co by mohl žák, jak by se mohl žák zapojit. A vhodně se zapojí do elektronické komunikace, udržuje ji a ukončí, odmítne nepříjemnou nebo rizikovou komunikaci. Měl by uvést na příkladech možná nebezpečí, která jsou právě spojená se vstupem do online prostředí. Tam už je to otázka hesla, zpráva profilu, co by měli sdílet, co by neměli sdílet. To je stejné, jako když jim říkáme, když se baví s cizími lidmi v prvouce, co o sobě mají říkat a co nemají. Tak to je hodně podobné. Tak podíváme-li se na náměty. Tak internetová stránka poradna e-bezpečí, která radí při obtížných životních situacích.
pravidla bezpečného používání internetu. To je vlastně taková příručka, která se zabývá určitými věkovými skupinami 6, 10 a 13 let. A vlastně tam je důležitá i ta práce, nebo co by rodiče si měli nastavit doma, jak zmapovat tu situaci doma a jak si to jakoby nastavit. Umím říci ne, zase aktivita jednoty školských informatiků, velice hezká aktivita i třeba do třídnických hodin. NÚKIB už byl zmiňovaný příběh Svůďáka, o tom už jsem mluvila. Opět kniha Switch z říše za monitorem. Tentokrát tady máme princeznu a chlap. Všechno se to točí okolo rizik digitálního světa. Tak a poslední námět, tady máme článek na stránkách rvp.cz práce Microsoft Teams v páté třídě. Tak, takže to jsme velice rychle si prohlédli, co máme v těch větvích digitální kompetence bezpečnosti, tak já ukončím sdílení a poprosím vás, pokud máte nějaké dotazy nebo nějaké připomínky, abyste psali do chatu, případně se přihlásili ručičkou. Tak já možná ještě doplním, mě v průběhu toho povídání napadlo, že jsme na začátku nezmínili, že za velmi užitečné považujeme to, že to je propojené náměty pro mateřskou školu a první stupeň vlastně v jednom materiálu. Je to zcela záměrně, protože si myslíme, že my, co pracujeme na prvním stupni, můžeme podívat a inspirovat tím, co se vlastně dělá nebo očekává v předchozím období a často to tak i je, protože prvňáci, kteří přijdou na začátku školního roku, jsou de facto ještě ti předškoláci, kteří před půl rokem chodili do mateřské školy a stejně tak si myslím, že kolegyně z mateřských škol se mohou podívat, kam vlastně dál směřují děti, k jakým složitějším vlastně výstupům, takže to není vůbec od věci, otevřít si to mohou, ale nemusí a je to všechno na jednom místě. Potom hodně byly v chatu dotazy na to, kde budou odkazy na příručku, tak ten odkaz byl v chatu, ale jinak na příručku najdete ten odkaz i v prezentaci, kterou dostanete. Jestli jsem to tam dobře zaregistrovala, tak dnes nebo zítra, to znamená tam proklikem se na tu příručku dostanete. A určitě tam ty náměty jsou některé vhodné i pro školní družiny, to už reaguji na chat, zcela určitě některé ty věci můžete aplikovat v družině a použít. Mnoho těch textů, třeba myslím si, že ty jo, s nejmladšími školáky ve školní družině je výborné čtení a na to navázané aktivity, které se určitě hodí a mnoho dalšího. A ještě mě potom napadlo, že jsme vlastně nezmínili, pokud byste měli náměty, až si tu příručku prohlédnete, třeba na nějaké úpravy, doplnění, něco by nefungovalo, nebo naopak znáte nějaký skvělý námět, který my jsme neobjevili, tak v té prezentaci máte naše e-mailové adresy a můžete samozřejmě na ně poslat prostě vaše připomínky, případně i nějaké dotazy a určitě vám na ně s kolegyněmi odpovíme. Tak já bych ještě zmínila, že jsme vlastně tady nějak zvlášť nezvýraznili to, že jsou připravené další dvě větve, kterými jsme se dneska nezabývali. Ale určitě, když se dostanete tady na tuto větev, takže ty další se vám vlastně v nabídce v těch náhledech objeví. A Martino, možná ještě řekni, že je důležité přihlášení. Já doplním, já jsem poslala do chatu odkaz na všechny tři hotové větve a nelekejte se, je to obdobné, když jdete na jakoukoliv jinou aplikaci nebo webovou stránku, tak se přihlásíte, můžete se přihlásit buď přes vlastně účet na Google nebo jakýkoliv jiný účet, nebo si vytvořit účet na Orgpedu a dostáváte se vlastně po tom přihlášení, se dostáváte k tomu obsahu těch příruček. A v chatu byl dotaz,
kde se dostane na materiál mateřské školy, tak je to vlastně označené a tam, kde bude to dítě, tak to jsou třeba v bezpečnosti, jsou to dvě větve a dítě se týká tedy mateřské školy a k tomu jsou vázány potom ty náměty pro mateřskou školu. A budeme rádi, jak říkala kolegyně Hanka, pokud máte materiál, se kterým pracujete, je osvědčený, budeme rádi se u vás inspirovat, to znamená za vaše nějaké podněty budeme rádi a doplníme tu příručku, protože, jak jsem říkala, můžeme s ní pracovat, můžeme ji aktualizovat. Možná bychom mohli dát kolegyně do chatu e-mail, pokud by se někdo chtěl podělit o ty náměty, kam to mají posílat. E-maily budou v prezentaci a prezentace jim bude zaslaná. Jo? Takže... Odkaz na stažení prezentace už v chatu vidím, takže by to mělo být v pořádku. Výborně. Tady čtu moc hezký komentář, ušetří nám hodně práce a času s vyhledáváním, v to doufáme, to bychom byli moc rádi, kdyby tento výsledek té práce byl, že váš čas bude ušetřen a budete mít mnohem více času na jiné příjemné a důležité pro vás aktivity, než vysedávat u internetu a hledat, kde co je nového a zajímavého. Ano, a zcela určitě je potřeba se tím v klidu proklikat, podívat se a najít si to svoje využitelné. A ano, a budeme moc rádi, pokud budete předávat kolegům a ukazovat dál, protože samozřejmě čím více se rozšíří, tak tím více času ušetřeného mezi kolegy bude a to by bylo prima. Tady čtu, že někdo je v první větvi a kde jsou další. Vždycky je jen jedna větev a jsou vlastně tři odkazy. To znamená, že na každou větev je zvlášť odkaz. A pokud, jo, takže musíte vlastně kliknout na ten odkaz. A pokud byste chtěli se s tou příručkou s námi ještě více zabývat, tak využijte možnost přihlášení na ty krajské workshopy, které jsem zmiňovala. Myslím si, že termíny by měly být zveřejněny na stránkách SIPA nebo NPI, asi co nevidět Martinovi pravděpodobně. Ano, dneska byl potvrzen ten přesun. Takže pokud byste s námi chtěli nad příručkou strávit ještě více času a podrobněji se s ní seznámit a nechcete na to být sami, tak určitě můžete. Bez registrace ty náměty nejdou spustit, musíte se přihlásit do OrgPedu. No. Můžete se přihlásit i třeba přes účet na, jak jsem říkala, na Google nebo na Teams, co používáte, ale je nutné teda přihlášení. Některé ty materiály jsou placené. Ano, já tady reaguji na to, že bude možnost nákupu digitálních učebních pomůcek i do mateřských škol. My jsme o tom s kolegyněmi hodně diskutovali, jestli tam zařadit vlastně placené knihy, které si musíte koupit, ale došli jsme k tomu, že pokud jsou výborné a jsou ověřené, takže jako inspirace pro to, jak obohatit knihovničku ve sborovně nebo ve vašich třídách, takže není prostě od věci. A je to tak, řekla bych, větší část jsou materiály, které jsou volně stažitelné, ale jsou tam i ty prostě materiály, které jsou placené. Takže určitě, pokud ty finance budete mít, tak, jak říkali kolegyně, jsou to materiály ověřené. A myslím, že tam předtím i v chatu proběhlo, že někdo používá kočičku nebo... Jo, teď nevím přesně, Martina bude vědět, jak se ta kniha pro mateřskou školu jmenuje. Ahoj, jo. Ano, ahoj. Ahoj, kotě. No a pak tam byly i ten switch a jinde budou roboti zase v další větvi. Roboti mezi námi. Dobře, já myslím, že pokud nejsou další dotazy, tak my vám moc děkujeme za vlastně... pozitivní zpětnou vazbu, kterou uvádíte do chatu. Já, jestli můžu zareagovat, doporučuji se obrátit na oblastní
oblastní NPI, protože tam určitě bude pracovat krajský odborný metodik a i člověk, který se zabývá těmi nákupy a určitě vám dokáže říci a doporučit, co by se dalo pořídit a určitě vám jako řekne užitečné tipy. A nebo mi napište jedno nebo druhé, jo. Dobře, takže my vám moc děkujeme. No a přejeme hezký večer. Hezký večer, děkujeme za pozornost. Naschledanou.